hloupý. Nemáš salinku. A... Dobře, to je ten bok, na který je nemocná. Hele, tak ten číhá, jo. A vyráží. Pozory. Peťo, tak co, jak se ti líbí letošní Vánoce? Krásně, kromě toho, že mezi má i na zuby. Zajdeme si spolu potom na čajík, jo? Kde se to nacházíme, prosím tě, momentálně? Tak se nacházíme na Moldavě. Hej, tady bombové úplně. To Moldava horní. Horní Moldava. Je horní a dolní. Je tak to je asi o tom, kurva, tam je tři potok. Všichni jsou normálně ve mně, Peťa chcít. Saliny, tady pojď, Peťa je mrtev. Vždycky číhá ty vole, jak rýs, ty jo. Sali! Sali! Oh my goodness.